Čus! Takže já vás tady vítám u druhého dílu, nebo spíš partu z Half-Life 1 Black Episodes from Black Mesa. Minule jsme skončili tady, kde máme zasunout krystal, tak my ho zasuneme a uvidíme, co se stane. No prdele, co to je? On to bouká. Kurva. Ježiš, co to je? Z toho padají písmenka? No prdele. Co se děje? Co se děje? Já mám strach. Ty vole, krásný hvězdičky, z toho bych hned fetoval. Tak nadepnem se. Kurva, co se stalo? Ani jsem se nestihl ty vole nafetovat. Co se děje? Co se stalo? Co? Unikejte! Ty vole, to je nějaký červený. Co? Ježiš, co? To jsou ty příšery. No fuj, ty jsou celkem hnusný. Ježiš, vortignutí. Co jsem vám kdy udělal, vy hajzlové zase? Co se stalo? Jo! A jsme tu! Jdeme do akce. Takže tady to ta brána vybouchla. Tady leží mrtvola, to vidím. A tady to... O, otevři se! Tak. Shieldy. To zvládneš. Nebo žiju já. Ty pičo! Škoda, že to nemůžu vyjít. Ty vole, chudák. Tak co? Zvládl jsi to? No, zkus ještě. Jo! Je! He alive! He alive! Stávej, kámo. Budeš se mnou? You are from the anomalous materials lab. Yes, I recognize you. Roger that. Let's run like hell. No super, pojď se mnou. Jdeme. Kudáku. Jsou to ještě... Tudy má asi ne. A asi jo. Půjdeš se mnou? Jo, půjdeš. Dobré, jdeme. Jsem se lek. Pojď, delej. No tak ty mě tu opustíš. Dobře, čau. Nemřete. Chcípněte. Co? Hnedka nebudu spát. Ty jsou hezcí. Takový roztomilý. Dobrý. Necháme je tady. Jako spas smrt. Chudák. Tady budeme muset asi... vlastně, musím poprosit jeho. Why didn't they listen? We tried to warn them. I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one. Pojďem. You're alive. Nám odemkne vlastně místo z granáty a tak dále, takže ho budeme chránit. Please get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners. A tu dobu, že je to že to vyrobilo studio Valve s tím v roce 2003, tak je to dost dobrá kvalita grafiky. Fakt hezký, tak jdem, ne? To... Mám tam skočit, nebo co? To bys chtěl, co? Jo, to je za mnou, dobrá, pojď. Strč tam hlavu. No hurá, už konečně běží. Píp. Jdeme. Jdeme! On bude jít se mnou. Tak ne. Ty pít! Už jsem se lek. Ty krávo! Dobré. Přežili jsme to. Loading.
Ty vole, headcrabuspa. Co já s ním? Já nemám páčidlo. Otevři se. Zavři se, rychle. Zavři. Kurva. Máš pistol? Nemáš. Kurva. Další lasery. Máš pistol? Nemáš. Páčidlo. Super. Máme páčidlo? Ty piču. Chudáci. Dobré, vylézáme. Bacha, na žebříky jsou zrádný. Dobré. Čus. Dobré, kámo. Jdeme. To už nic není. Ty vole. Jsem se lek. Jdeme. Go, go, power. Pojď, ty máš pistol. Mám 17 života, to už bych neměl. Tak tady si můžete zblízka prohlídnout, jak to vypadá. Tam říhají zlé. Ty vole, on žije! Čurák. Tady si máte možnost zblízka prohlédnout zombie. Je hnusný. My se mrkneme sem. Ano, tu je ta vybouchlá ta mikrovlnka. Jdeš se mnou? Jo. A tady se mrkneme zde. Tady by se mohlo něco otevřít, ne? Ne, tady máme akorát... Počkej, otevři, ne. Tady máme akorát... náboje? Super! To je čí? Skříň. Baterie. Otevři, jo tady. Super. Nějaké blbosti. Jenom páčidlo máme. Že by tam byl někdo? Ne. Jo! Pohoď maximum. Sakra. Tady někde? Freeman. Freeman je tu. Ne, Freeman. Tady někde? Tady Freeman. Jo, to je naše skříň, to už je vybrána. Takže asi půjdem. Pojď. A my půjdeme teda tady nahoru. Loading. Tady už asi nepůjdem. Tady taky ne, takže půjdeme. Za mnou nechce jít. Tak ho zabijem. Kde je? Pořád tady? Jo. Sorry. Nechtěl si za mnou jít, tak máš smůlu. Ubral nám sice pár životků, ale nevadí. Je mi to fakt líto, kámo. Headcrabuspa. Tady mrtvá. Ale škoda, že tady téhle verzi nešlo rozbíjet monitory. Headcrabuspa, tady to má. Kurva! Do prdele! Dobré. Takže jdeme zpátky zabít to kreténa. A tam si to radši savenu. Čus! Aniž by mě poranil. To je dobrý. Tak, pokračujeme. To je dobrá puštička toto. To je dobrá puštička. Budeme mluvit jako piťon. To je dobrá puštička toto. To je dobrá puštička. Ty vole.
se... Cípni. Dobré, tentokrát jsme se vyhnuli. Voda, strach. Čidlo. Tudy má... Já to nemůžu vyskočit, jak je to možné? Hop. A tam už vidíme máme toho. Rozplácného a teď se tam za ním vyrojí tam ten chudák. Je tam někdo? Sedí u kompu. Tak budeme navštívit páčidlem. Tak co, Sidet? Sidet? Jo, Sidet. Co koukáš? A co koukáš? A? Ty dveře šly otevřít. Dobře. Kámo, sorry. Ne. Ty mám já. Ty jsou vyhrádně pro mě. Kamaráde. To nemáš. Tady. Jo, tady je už. To. Loading. A kudy máte? Hafusy? Kurva. Jak se tam mám dostat? Jo, tlačítko. Hafuši! Kde je Hafuši? Žemží Hafuše. Do prdele! Hafuše! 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 Jsou hnusný. Hnusný, co? Tam by měl být ten G-mon. Ano, je tam. Hej, hajzl, on si odkrát. Ty pičo, další Hafuse! Hafuse! Fu! Ty vole, zemři! Hajzle. Jo, shieldy. Sem. Dobrá. Je tu něco? Ne. Takže půjdeme sem. Hezký větráček. Co jsi? Do prdele, Vortignaut! Fuj, jsem se vlek. Naboje. Do pistolky. Se budou hodit. Rozhodně. Tak, tady máme skočit dolů a to naplnit. Je! Ty pičo! Tak to je drsný, on se v popelnici schoval. Ty shieldy se necháme potom. Just. Tak, my to jdeme zaplnit. Je, čus! No, jak se máš? Ne, jasně milá. Headcrab. Čus! Si jde, co? No, není dobrý nápad. Jo, my bychom mohli zabít tady toho, protože my vylezeme, vlastně to naplníme a druhou šachtou vylezeme. Pojď sem, no. Hajzle. Dobré. Tady to naplníme a tady musíme někde vylézt. Já si to předem radši najdu tu cestu. Ať tady, ne? Jo, tady. Takže jdeme zle. Jo, a rychle. Podplavej to. Tak to bylo dobrá akcička. Já jsem tam viděl blitky. Jo, to jsou blitky. Havusy? Náboje, super. Čím víc? Co tu? Jo.
Jo, hetky nebo spí, pojďte, no, sklouzněte se. No, radši už bude. No, hetky nebo spí, pojďte. Čus. Oni spadnou do drtičky. Oni padají do drtičky, no. Čus. To jsou ale kokotí. Číly, super. Další dodávka dementností. Ty vole, co mě je? Jsou tak dementní. Headcrabuspy? Tolik? Od kdy tolik? Havuse! Ty. Headcrabuspy! Nikdy jsem nebyl trefovaný headcrabusem. Pojďme. Hop. Ty vole, chcípněte. Ofisi. Pojďme. Pojď. Hej, man. Co? Dáš mi to, no? Tak. Čop! Tak. Ty pičo. Kurva. Už jsem si myslel, že to spadne. Tak tam se budeme muset očividně dostat. Přes tyto trubky, což bude hardcore. Hop, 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 hop. Nedám se sám. Teď se tam stačí jenom dobře trefit. Ale to budu rozbíjet, protože byla šroubováky hard disk. Jo, to je ta přeplývající. Jo, my už jsme tak daleko. Tak to je super. Headcrabuspy, ty si zabijíme. Typni. Ne, to už je mrtvá. To je Bardandy. Barnaklí teda. Tady je těch barnaklí hodně. My se máme dostat na druhou stranu. Očividně. Cítím Bardandy. Nebo Barnaklí. Budeme mu říkat Bardandy. Souhlasíte? Tak jo. Tak dolů skákat nemá. Bychom měli tady. Počkej, je tu jiná cesta. Tady ne. Ne. Tady žádná jiná není. Takže asi budeme muset tady skočit dolů. Očividně. No a já spadnu do drtičky. Slušný. Ještě se chytím do Bardandy. Barnaklí teda. Spadli jsme sem do drtičky. Slušný výkon. A poplavu tam, kolem Barnaklí. Dobré. Tady jsme se asi očividně